Takže holahou, dobrý den dámy a pánové, tady Pír.cz a já vás zde vítám u prvního partu na mojí další scénovou herní sérii Let's Play. A ano, viděli jste správně, nebyl to žádný přelud, nešalí vás zrak, nemáte žádné halušky po, já doufám, že po velmi výdatném obědě. A pokud jste si teda nepovšimli, co nám tady vlastně před chvilkou proběhlo přes náš monitor, tak to připomenu, mohli jste vidět název jednoho známého charakteru, který vlastně začínal se mnou tady na tomhle tom kanále, a není to nic jinšího než Prince Perzie. Jo, Prince of Persia, ale pozor, není to žádné nějaké pokračování trilogie Písku z času, nejedná se o ten nejnovší paskvil, který vlastně Ubisoft vypotil, což nese název Forgotten Sands, který už dle mého nemá z Písky času vůbec nic společného. Ale jedná se o ten díl, co vyšel po The Two Thrones, a to ten z roku 2008, ten s tou komiksovou grafikou, který jsem sice teď říkal, že bych nejradši neviděl a nechtěl by ho natočit, protože tady takhle zneuctit farach, jo, a dali a přenezdí prostě reinkarnovadí, jak by se tam v Arabii nebo kde to tam je řeklo, prostě z princezny na osla, tak jsem si řekl, ty vole, no way, prostě nebude už žádný princ. Ale jelikož mě se trošičku o tom princovi zastesklo a řekl jsem si, že bych mohl dát šanci aspoň tady tomuhle komiksovému, a abych udělal radost těm, kteří sledovali můj kanál hlavně kvůli princovi, a abych nějak prostě donutil zase lidi sledovat víc trošičku moje videa, tak jsem se rozhodl, že udělám tady tenhle ten radikální krok, překousnu aspoň tady tohodle komiksového prince z Perzie a dostaneme se mu snad trošičku na kobylku, no. Takže, jak jsem teda říkal, ale tady tenhle ten díl vůbec nemá nic co společného s, prostě s trilogií Písky času, co to sakra zas je. Nechci žádný trailer, nebo co to bylo, no. Takže, nemá to nic společného tedy s těmi Písky času, prostě děj začíná vlastně tak, že se s princem vydáváme někam prostě slušně řečeno na konec světa, a pro ty vulgarnější prostě někam do prdele. Jo, kde prostě najednou začne písečná bouře, narazíme tam tady na tuhle tu děvčinu jménem Elika, u které se vlastně potom později projeví, že má nějaké nadlidské schopnosti, a později se stane vlastně naším takovým něco rádoby kooperačním parťákem, něco jako Farah ve všech dílech Princess Persie, až teda na Warrior Riffing. No, takže jo, hru mám teda v angličtině, budu dodržovat tradici stejně jako tomu bylo doposud ve všech princovských hrách, které jsem hrál. A budu se to teda snažit překládat, teda aspoň doufám, protože titulky nevím, jestli tady jsou, já se když tak podívám ještě, rychle a stručně. Display sounds, že by to bylo? Subtitles, tak jsou tady subtitles, dobře. Dobře, takže pardon za menší zdrženíčko, jinak to menu se mi teď celkem líbí, vypadá to opravdu velmi pěkně, a jinak jdeme teda už do toho, nebudeme to nijak zdržovat, takže new game. Jenom takový ještě trošku menší dodatek, strašně se omlouvám dámy a pánové, že jsem ještě trošičku přerušil to video, no. Chtěl jsem to původně říct v tom videu, ale jak si jsem bohužel na to zapomněl, tak to chci ještě jenom takovou menší vsuvkou tady do tohohle videa vložit, tak prostě věc se má takhle, že pokud byste měli zájem sledovat moji aktivitu a vlastně kdy vydám zase nějaké nové video, tak pro tenhle ten případ jsem vlastně založil na Facebooku moji fanpage, takže kdo chce, tak určitě dejte like, budu tež určitě za to rád. Myslím si, že pro všechny z nás to bude snadnější, pro mě, že se o těch videích dozvíte relativně snad rychleji a snaz, než abyste museli prostě na mojem kanále mačkat F5 nebo refresh a prostě čekat, než se objeví nějaké další video, tak pro ten případ jsem založil vlastně tu moji facebookovou stránku, takže jak říkám, kdo chcete, dejte like, odkaz na moji facebookovou stránku najdete v odkazu nebo v popisu tohohle videa, a teď se teda vracíme do hry, takže čau. Tak, jinak co mě tež tady zaskočilo, že paní tvůrci z Ubisoftu se rozhodli držet tradice Princess Persie Písku času, kde vůbec není volba obtížnosti, takže hra je stejně těžká jak pro nováčka, tak pro pokročilejšího hráče. Tak tady vlastně můžete vidět takový útržek vlastně příběhu, který vlastně nás bude tady v té sérii provázet. Jinak rozhodl jsem se, že tady tohle prince nebudu brát jako nějaký takový radoby tutoriál, protože
protože neznám to tak podrobně jako ty předešlé díly trilogie Písku času, takže možná tady někdy budu tapat a pokud byste teda chtěli nějak poradit v komentářích, tak určitě bych to ocenil, pokud byste znali nějaké dobré kombo, aby nemusel prostě najíždět do toho seznamu komp, jak jsem si tam tak myslím všimnul v tom nastavení. Tak. No, a tady máme prince. Blbec. Vypadá to, ksichtě je furt stejný, jo? To je plus, že aspoň tady se takhle drží pokračování, a ne jako úplně, udělali mu úplně ničí ksicht v tom Forgotten Sands, to se mi tam nelíbilo, jedna z těch, tak. Vypadá to, že tu holčinu nám někdo nahání. Bum! Kurde, kdyby se mi to stalo v reálu, taká pěkná holka, kdyby na mě skočila z nebes. Ale to se asi nestane, no bohužel, to se může stát jedině nějakým takým namakaným svalounům, jako je právě princ. No, to nám asi neřekne to jméno, no. Takže konečně se dostáváme teda do hry, takže vidíte, vypadá to, že princ vůbec tady tohle v tom díle není princ, že to je nějaký prostě žebrak. Jo, podle toho oblečení roztrhaný, děravé boty, nebo možná to jsou sandály, já nevím. No, jinak teda, grafika, jak jsem říkal, komiksová, můžete to vidět, ta kreslená grafika, ty černé obrysy, no. Dobře, budeme teda nasledovat tu Eliku, ať nám nějak daleko teda neuteče. Krása, se si budu muset zvykat na ten skakací systém, tady tenhle stery, když on je úplně předělaný oproti tomu, na co jsem zvyklý v Princovi z Perzie, ve všech těch třech dílech té trilogie, tak hod si zas na to budu muset zvykat. Tak jinak, líbí se mi tady ten, docela i ten styl toho běhání po těch zdech, že to už není prostě takové vymyšlené, že prostě běží jak Spider-Man, ale že se prostě přichytává takovou, tady to kovo, ježiši, neutíkej mi z toho rukavici, on se prostě dokáže přichytit takovouhle s tou kovovou rukavicí, jo, a pěkné jiskřičky z toho lítají, no, líbí se mi to, zatím teda to chválím tu hru graficky, i některé ty prvky tady se mi i docela líbí, ale prostě není to ono, byl bych radši, kdyby to bylo Prince z Perzie, něco, nějaké písky zase, hold, ale jelikož se poslední díl nezdařil, tak hold, se budu muset tady s tím smířit, hele, dáma v nesnázích. Že necháte jí? Tak teď si vlastně převedeme styl tady tohle boje. Já jsem už to tak trošičku nakousnul, ale nějaký moc dobrý v tom nejsem teda, takže prostě klasika. Left mouse button pro sekání, prostě klasika. Erko, tady je nové, už tady nemáme nic s časem, takže máme tady něco jakoby takové kombo z rukavicí. Jinak potom klasika, jo, blokování pravým tlačítkem myši, můžeme dělat i counter attack, ne? Nebo to se nám ukáže později, nevím, jestli tady jde vůbec dělat counter attacky, tak třeba to později zjistíme, uvidíme. Tak, dorazíme tady tohle parkanta, jinak kdyby se mi ten lifebar, neznačí to náš lifebar, nebo že by to byl nějaký boss, protože to tady má každý nepřátel, včetně bossu. Jo, taky si uteč, přesně tak. Proč mě sleduješ? Nesledu tě, hledám. Farah, slyšela jsem tě řvát. Ty a tvoje holka byste měli odsaď odejít. Holka? To není moje holka, je to můj osel! Pane bože! Takhle zneuctit Farah, to snad není možné. To je vážně překračuje všecky meze. Co se vám něco povedlo, paní z Ubisoftu? Tak hezkou holku, sice byla blbá někdy v některých případech, ta umělá inteligence jí, ale furt lepší, kdyby to byl člověk než osel, pane bože, oslem bych nikdy nenazval, já jsem ji sice nazval už něčím horším, ale oslem, to bych se nikdy holce neodvážil říct. Tak jiná klasika, odražení od stěn tady zůstává stejná, akorát tady taky trošičku mini pohyb a musíte skočit. No, ale co už teda. Proč před mnou utíkáš? Počkat, to jsem neřekl já. Hele, tady je její tatík, náš potenciální tchán vlastně, dal by se říct. Je, oni nás tady ožebračí dokonce i o první osobu, no. To jste si dovolili moc, paní z Ubisoftu. Nevadí.
Tak a tady se nám, teďka se nám vlastně ukáže, co je vlastně Erika zač, že má nějaké nadpřirozené schopnosti, protože my nemáme díku času a vrátit čas nemůžeme, tak nám hol pomůže Erika. Chňap. A je to. To jsou kouzla. Hej, co je? Už vyčerpana? Jo, musíme rychle odsaď. Říkal jsi rychle, tak... And you being able to do magic isn't anything to do with why they're trying to kill us. They're not trying to kill us. They're trying to kill you. Aha, tak to co vysvětluje. Tak oni si myslí, že já jsem nějaký žoldák nebo co? Zajímavé, to jsou nějak nepohostitelní lidi. Hned si okáže myslí, že to je nějaký hajzl, co chce zabít jejich princeznu. Myslím, že to je princezna. Pokud si dobře pamatuju trošičku ten začátek. Ztratil jsem svého osla, spadl ze skály a spadl na mě šutr. No, vypadá, že má špatný den, princi. No, takže akrobatický útok. Aha, takže něco jak Assassin's Creed, také uhýbaní. Zajímavé. No tak pojď. Tak jo, funguje tady kombo. Space, left click, stejně jako původních prince, že ho přeskočíte a seknete. Oh, tak to bylo hezké. Tak to bylo pěkné. Teď jsem mohl dělat nějaký country, tak kdyby to šlo. Aua. To mě trošku bolelo. Tak, za to ti teďka natáhnu. A přísám, že když se do toho dáš, tak budeš hlavou zhůru. Co je, kam utíkáš? Papělče. Můžeš utíkat? Ano. Tak utíkej. Utíkej, protože jak tě chytím, tak tě sním. Aha, tak ty budeš sledovat. Já to tu neznám, ty mě máš provádět skrz to tu. Tak dobře, no. Oka. Takže zase po stěně. To jdeš. To jo, první holka, která umí normálně běhat po stěnách, nebo ona je taká dobrá, au. Počkej. Aha, ne, ona skočila? Kdybych to tak mohl se podívat zpětně na to, co ona udělala. Nebo já se ptám, kouzlička, ne? Ne, ona fakt umí tát po stěně! Tu je sereme na farách, takhle, to je lepší borka toto. Tohle je lepší borka. Sice nemá luky a šípy. Ta luk a šípy, nevím kolik by těch luků chtěla mít. O, hezké. Tak tohle jo. Tak, blok. Já si counter attack umě, to je také lamerské, jenom se také blokovat. Co to bylo? Vypadalo zajímavě. To, jako chytnul pěkně. Utíkej! Utíkej! Tu je další zmetek. Nestavej se mezi nás za princeznu. Jaká princezna? Ty jsi princezna? Ty jsi ta princezna! Ano, jsem. Přátelé mi říkají broučku pytlíčku. Nevím, kam je tahle blbost napadla. Z žádného filmu to není vůbec. A tak, proč ne? Blokuj. A, počkej. When enemy attacks, press right mouse button before they strike to deflect. Timing is everything. Oh. Ještě jednou. Co mi musí povést. A takhle, counter attack. Quickly tap. Oh. Tak to jo. You can also counter attack. Jo, můžeme to kombinovat různě. Spacecam, Aircam. Dobře. Blok. Tak pojď. Ukaž. Tak to bylo hezké. Mrt s tebou. A máš to ty šašku. Eriko, je konec. Nemůžeš se vrátit. Proč utíkáš? Není kam jít. Chlapek se nezdá. Doufám, že máš ráda výšky. Já ne. Tak. Ukaž. Co mám dělat? Jo, takhle! Aha! Hustý pěkné. Hej, co to je za strom? To je jak ten z Warcraftu, ten megastrom. Z Warcraftu trojky. Pěkné. Pěkná pouš, graficky to vypadá pěkné. Kam se na to ten z toho hraje Borderlands? Což bylo vlastně tež takovou, což mělo tež takovou grafiku vlastně. To ty hory. Že bych tady tenhle ten díl trošku přecenil?
aspoň na grafické stránce teda, i když jako to, ten bojový systém tady tež není špatný, já jenom doufám, že to nebude jak ve Forgotten Sands, že později tu na mě bude útočit horda písečních kostlivců, což se mi ve Forgotten Sands opravdu nelíbilo, a což byla jedna z hlavních výtek. Potom jsem tam vyčetl hlavně to, že tam úplně všechny komba se ztratily, vůbec tam nenechali žádné. Vertikální běhání pozdí, kdeže, horizontální, jako jo, ale prostě už to není ono, co bývalo. Potom tam je nějaký, pak potom tam byl nějaký džin, se mi tež nejbylo džin, to se spíš tak hodí k sultanovi tam, ale ne do Perzie, někam, kde vůbec Aladin ani nepáchne. Tak se. Mám zatlačit? Tak počkej. A tak asi ne. Takže Erkem, jo? Takže nemůžu držet shift jako v původní hře, teda shift. Pravé tlačítko myši, abych to... Co je? Nějaký slabčák? Aha jo, z druhé strany musíme. tak jo, tak pojď. Tak jo, rychle. Jedem dolů! Epic. Dobře, dolů. Jak mám dolů jít? Dolů! Trošku bychom měli upravit. Sečkem možná. Ahriman? Kdo to je? Ahriman? Ten velký bůh temnoty zabíjí lidi, ničí města. Nějaké zvědavé děti straší. To co, oni chcou vypustit toho zlého ducha? Nestačí vám ten, co máte v prdeli? To musíte tady nějakého bajného ducha vypouštět? To snad ne. Hezky. Je nějaký stromeček života. Nejsme by nastyrit nahorou? Není tohle lotro? Asi ne. Vypadá podobně ten strom. Díky, že jsi mě tady pomohl se dostat. A nyní bys měl jít. Ty vole, tak asi ne odejdeme tak jednoduše. Co pak, tatíčku? Chceš se být? Já ti přání splním. Nechci tě znova ztratit. Ne, žebrám tě, teda prosím tě, tati, na kolenou. Ne, nedělej to. Tak on se fakt se chce být. Tak jo. Chci tvoji dceru za manželku. Ať se ti to líbí nebo ne. A pokud ne, tak si naser a pojď do boje. Nejseš moc dobrý teda. Enemy has been deflected. Blokuj se. Ty jsi silný borec teda, tak pojď. Co to ukazuješ na mě? Tak utoč už něco. Utočím jenom já, tak. Country, tak. Nějaký taky. Tak, tatičku. Hezky. Tak. Rukavici tě teďka zkusím. Pojď, kantretek! No tak. Ježíši Krista, tě seru. Your attack was out of range, kurde. Tak, pojď. A tu máš. Já ti ukážu, tak. Haha. Nějak to neumí, starče, no já taky nebude změnit. Au, to mě bolelo trošičku. Já ti ukážu, ty zmrde, ten starý. Tak. Grá! Ne, otče, ne. Přefiky ten strom, ano. A Ahriman je venku. A je to v hajzlu. Už ho vypustili. Otče! Pojď rychle odsaď. Dělej, pojď. No tak. Hej, co je to? Je nějaký ropný nepřítel. Když jste vypustili ropu, tak to není také nebezpečné. Měli byste být rádi. Budete bohatí. Tohle je lepší plán. Přesně tak. Tak pojď ty zmetku. Tak jo. Takže jo, vypadá to, že můžeme i Eriku takhle hezky to používat na akce. Takže můžeme i ty komba i s Erikou nějak kombinovat. Tak to jo. To se mi líbí, no pojď. Tak ty jsi jiný, čavo. Tak, a teď tu já do kontrautoku, no pojď. Hej. Pane. Eriko, utoč! Tak, a pojď. Au! Ty vole, you are injured! To je trošku horší. Eriko, nedozadu, dopředu, ty kravo!
ty vole, ona to neumí vůbec. No, hurá, tak. A je po něm. Tak, rychle pryč, kam? Tu? Tady nám to, tady by to mělo jít. Musíme ho celé, jak já vím, tak. Tak nekeci a pojď, ty vole. Go, go, go. Ty vole. O, tak to nevím, jak se mi to povedlo, ale vypadalo to pěkně, epicky. Ježíši Kriste. To se trošku vymyká kontrol, jak tak koukám na to. Toto jsou netopíři nebo listy? Budu doufat, že to druhé. Ty vole, další blbeček. Tak, Eliko, pojď. Předveď se. No, nic moc. Nic moc tomu neubrala. Ou. Enemy to deflektnul. Tak, a pojď. Ty vole. Ty jo, ti už tady, což dělají counter attacky, jak tak koukám. Aua. Kurde fix. Ty vole. O, ty jo, co děláš? Nechytej na to. To je kuže. To je pravá kůže z plastového hada, na to mi nesmíš šáhat. Tak, to máš za to. Takže jo, když prostě nemá kam utéct, tak ho to tak zapíchne. Doufám, že něco podobného i bude s těma, když bude stát na okraji nějaké propasti. No, tak, rychle jdeme, pojď. Padáme odsaď. Rychle, rychle. O, ježiši. Je vidět, že tady tuhle hru neznám, oproti starším bratříčkům. Tak tady tohle to vůbec neznám, tyjo. To vypadá, jak by fakt vypustil nějakou hropu nebo něco. Ty vole, co to? Opatrně, já se snažím být opatrný. Ježiši, co je? A takhle, au. Trošku, jaká nemot, tak mi nemotorní mě tam hodit. Takže takhle, to se mi líbí. Takže delší propast, tak, takže prostě vyskočíte a... Tak prostě, že provedete takový delší skok díky té Elice. To co se to tu stalo, pro boha. To taká pěkná poušť to byla a teď jsme udělali z toho také temné místo. Či já vím? Takže nemůže teďka, nemůže plno, nebo úplně utéct, jo? Aha, tady tahle země vlastně byla postavena proto, aby toho boha, nebo co to je, toho blbečka drželo v zajetí, nebo v zajetí, prostě v šachu. A teď to ten tata podělal prostě a jsme ho vypustili, no. A máme za úkol vlastně prostě tady zase vypěstovat tu pěknou přírodu a vlastně dostat se a vlastně zakončit to tu prostě s tím animánem jednou provždy. Nějak tak to chápu já. Potřebujeme se tam dostat. Jinak ale. Musíš najít toho osláno. Koberce, takhle široké. Tak, co máme dělat? Otevři. A hele, mapa! Kdyby se na spince stalo RPGčko. A co teď jako? Co mám dělat? Co mám dělat? Poraďte mi někdo, já jsem se zasek trošičku. Mám tady na ty červené, co mám kliknout? To zase je. Jo, to je tutoriál, aha, si říkám, co mám dělat. Takže co mám? Co mám? Kam mám? Tady? Co, něco z toho si mám vybrat? Tak jo, tak vedeme to zleva. Nejdřív zleva, pak zprava. OK. A? Můžu to exitnout, dobře. A co jsme jako udělali? To see path of your destination, co? Aha jo, chápu, když teďka jak zmačkneme po každé Ečko, tak nám vlastně Erika udělá takové čáry Marie Fuk, kde nám vlastně vystřelí taký světelný projektil a ten nás prostě vede. Chápu, takže ještě jednou ukáž to, kam máme jít.
vlevo, jo? Tak já se budu držet zatím. Tak jdeme. Ty vole, ale to nebe. To je taká pěkná poušť to byla a... Co je? Já si nechci mluvit. To jsi mi teda toho řekla. Počkej, kde přesně máme jít? Ukaž to. Aha, typu už je tam do těch dveří, že? To je nemůžu nějak sprintovat, podívejte se, jaká je to štreka ještě. Takže tam někam máme jít, dobře. Dobře, ty 24 minut, to jsme ještě nic neudělali, zatím jsme si jenom představili ten úvod, no. Jinak asi budu točit teda hodinku, takže teďka za chvilku se nám bude blížit půl hodinka. Jakmile bude 30 minut, tak já to tipnu a hned začnu točit další. Ou, co pak? Co je? Co se děje? Další flashback? Ty víš, co je v sásce. Tak mi dej to, co je moje. Oh. What the fuck? Typu, že ty příšery, které jsme viděli v tom flashbacku, že to byly nějací bosové, nějaké příšerky. Tak. Uvidíme teda, co to teda, jak se to teda vyklube dál, takže jdeme. A už prosím vás nekecejte, chci už se někam dostat. Wild jumping, jo, takže to jsem předtím tak nešikovně řekl, tak já jsem to zjistil během toho tak rychle, prostě, že vidíte, že ta propast je celkem dlouhá, jo, že princ takhle bez pomoci Eliky to neskočí, jo. Jo, takhle ho chytne prostě, jo. Takže vlastně ani tady není nějaká možnost se... zabít, jo, prostě, to je to tady tež takové celkem zajímavé, no. Ale abyste se dostali prostě na ten druhý konec, tak musíte prostě skočit a rychle na to Ečko. Tím pádem vás Elika takhle hezky vyhoupne na druhou stranu. Což je pěkné. Pěkné a také zajímavé. Takže tady? Jo, chápu. Doufám, typu, že té sračky na té stěně se nemám ani dotknout, OK. Chápu. Tak počká, co mi to udělá, když do toho běhnu? Asi nic, no. Dobrá, co je tohle? Wall run, ring. Co to je? R. Aha jo, něco ve stylu těch zapichovacích dírek, jako byly v Tutroncu, ale akorát, že tady to musím dělat rychle. Aha. Aha, jako teda myslím, že jako se tam nezapíchnu, nebo nezachytnu. No možná se zachytnu, bylo tam takové to kolečko na zachytnutí se, tak je to, jak je na dveřích, tak je to klepání. Tak zkusíme, počkej. R. Aha, to není zase také strašné. Tak, Eliko, kde? Vlevo, vpravo, kam? Vlevo, OK. Tady už to začíná být ještě trošku víc potemnělejší. O, pěkný, pěkný. Takže fakt neudržím se tam, takže on se tam jenom chytne, aby se neřeklo. Takže se tam budu muset držet takhle. Jinak teda zatím se to ovládáním podobá trošičku Assassin's Creed, co jsem si tak všiml, tak jestli to tak tomu i zůstane, tak jako v pohodě, protože Assassiny jsem hrál do Assassin's Creed Revelations a celkem jsem si na to ovládání zvykl, takže jestli to bude tež takové, tak pohoda. Pohoda, klídek, tabáček. Hele, tady to vypadá méně potemněle. Jsme teda zatím ten kousíček. Tak, tady. Tak, jo, ty vole, můžu takhle šplát potom, o. Dneska co teď? Space. Tu wall run. To je wall run, to je jump. Ale každý to bere jinak, no. A jak to koukám, tak sprince je furt stejný parkourista. Sice je trošku jinčí akrobatické kousky, ale je to už prostě jinčí kafe, to se musí uznat. No. Aha, tady. Co to bylo? Tralala. Zatančíme si, pojď. Tralala. Tak to vypadá pěkně, to vypadá komicky, dobře. Tak je tralala, tralala. No dobré, no. Vypadalo to zajímavě. Ježíš, co je, tak vylez. Do citadely? Lovec. Lovec, že by se tak jmenovala jedna z těch příšerek, kterou jsme viděli v tom flashbacku? Asi nepovíte, že ještě? Jak se tam dostaneme? Jo, my se musíme dostat až tam nahoru, na ten vršek, tam, kde to svítí. OK. No se lehce řekne, a teďka to vykonat.
Tak pojď, babo. Babo, raď. Ty vole, ty zvuky se mi nelíbí. To je nějaká pořádná příšerka, co to je? Press jump on the wall and run up the vines. Aha, takhle! Jo, aha, já budu dokonce šplat po lianách. Tak to jo. Pěkný. Zatím se mi to líbí teda. Mouse, tak. Skoč! Tak, výborně. Hodná Erika. Tak, tady. Líbí se mi to, že se to už automaticky otočí tam, kde chci skočit. Teď celkem užitečná věcička. Tak, pojď. A. Tyjo, ale... Že ten princ ji udrží na těch zadech, abych spadl, kdyby takhle na mě během šplhaníčka někde skočila nějaká ženská, abych spadl i s ní a ještě bych ji zavalil, bo by spadla první a já hned na ní a drž, kdyby bylo po ní. No, no dobrá.